Čau to lidi, tady je Michal, vítám vás u 105. dílu mojí nekonečné série a po delší době zase točím nekonečnou sérii, teďka jsem měl asi 14 dní a jsem točil, že zase musím tady venko obnovit, tak jo, čili já to asi nemusím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme pondělí 28. září, teď jsou 2 hodiny odpoledne, tak jo, stopky běží a v dnešním díle se budeme věnovat projektu, který už mám. Ještě ze začátku jsem zakládal tam ve druhém patře ten úkolníček a to je projekt, který, už jste to asi poznali, který se jmenuje Tree Farma. Musí chtít postavit Tree Farmu, takže, počkejte, jsou kuřata. Teďka mi to zmátlo, kde jsou kuřata, jo dobrý, oni byli asi jenom načtený. Jinak, vůbec jsem nehrál za kamerou, vidíte, že tady ta farma už, která vlastně nefunguje a která je mimo provoz, tak tady furt stojí. Já vůbec to nehrál za kamerou také, takže... Ne, hop, to jíst. Mám něco u sebe? Nemám. Tak, vyspíme se a... Dobrý, spíme. Tak jo. Co to je? Silk touch, normální coin patch. Stejně používáme jenom tady ten sportčen. Jak napadá, není tady něco ještě, jsme si ještě udělali, je tady, takže zkusíme enchant. Schválně na něj zkoušíme dát enchant. Uvidíme, co nám padne, jestli mluví dneska štěstí nebo ne. Tak to schválně zkusíme. Tak pojď. My budeme enchantovat knížku a enchant... Jasně. Kde mám drahýkovi? O, ne, drahýkovi teďka. O, skeleton. Jak tam stál, tady jsme jí pod tím stromem, ne? Aha, to byl úplně zbytečný šíp, ale ty XP chci. Já z druhé strany tam musím, tady se nedostanu. Kde jsou ty XPčka tady? Šíp tady klidně nechám bezpavnout ten šíp. Je mi úplně jedno, šípů mám dost, mám infinity. Kolik mám těch šípů, no, tak. V podstatě mě stačilo díky tomu, že mám na tomto infinity, tak by mě stačilo jenom jeden, ale i tak. Tak jo, ale co jsem to chtěl, jo, ty drahý kovy. A přemýšlel jsem nad tím, protože furt se nemůžu zorientovat, co v jakým patře je, že když si dáme na tu zeď, udělá nějaký plánek nebo něco prostě. A jsem se v tom líp vyznal, prostě jsem se vždycky podíval. Aha, potřebuji dřevo, takže jdu do patro níž. Jo, jako prostě jsem se to udělal, že... Co to chápete, jak to myslím? Víš, to moje vysvětlení nebylo asi moc, bylo trošku asi zmatující, ale snad si to pochopil, jak to myslím. Tak pojď, 3 lapizy. A jen to vyenchantovat. Hop, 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 hop. Ještě po schodech. To je přece dobré. To je 1.8.8 trošku buguje, ale to je jedno. Tak pojď. Krumpáč, 3x lapis. Aha, když bych tam změnil ty lapisy, tak taky. A co bych zkusil takhle na tvrdo to udělat? Tak to je jedno. Efficiency 3, no. Ale jo. Efficiency 3, no, tak mám efficiency 5. 87 level. A to ubralo jenom 3 levy. Víc než efficiency 5 nejde, co? Mě teďka napadlo, že bych to spojil v té kolemině. Co bych tam měl? Mám efficiency 5. 14 levelů a co, u Gold Farmy to je za chvilku, hop, dobře. A jdu si teda zpátky do skladu pro věci. Můžem si je možná vzít rovnou, ale to mi napadlo až teďka. A vezmu si teda věci na tu Tree Farmu a uvidíme. Zase to bude projekt navíc díl, něco by, jako byla přehrada, něco jako byl tady sklad. Zase jsme to ještě stali navíc díl, jo. Porodnici. Jo, dřevo je opatrníš. A teďka vám řeknu, jak si to budu představovat, takže... Třeba tady klasický dřevo, klasický svůj design, takže to je... Tohodle budu potřebovat asi víc. Možná ještě pro jistotu tenhle tak si vezmu a tohodle budu potřebovat, to si vezmu klidně všechno. Plus ještě samozřejmě nějaký sklo, že vyberu, abych měl v inventáři takhle řádek, dobrý.
Tady to přemístíme ti to trošku logičtěji, takže z druhé strany, jo. Proplníme stav. Tady 52 tady necháme. A sklo, to mám doma. Teda myslím. No počkej, jsem možná taky přesouval, ne? Nebo nepřesouval, já jsem úplně domů. Co jsem jistý, jestli jsem sklo přesouval, nebo jestli ho mám furt v baráku. Někdo se mě v komentáři ptal, proč si to, jestli si udělám někdy automatickou třídničku, jak jsem mu odpovídal, že prostě automatickou třídničku ne, že to je na mě moc složitý věc to. A že mám dát takový ten old school, tak jo, tady... Je to tady ještě, sklo nahoře. No, tyjo, toho moc nemám, to si vezmu na všechno, určitě. A já to ani nepoberu, tak to je jedno, protože se třeba zastavím, protože určitě mi to sklo nebude stačit, určitě ne. Tak já teďka potřebuji zpátky na rozhlednu a podívat se, kde to vůbec budu chtít mít postavení, tu tree farmu, protože tady už se to začíná docela plnit. Tady už se to začíná celkem rozplnit. Jo, teď se to malinko seká. Je pravda, že opravdu Let's Build, video, který má být dneska večír, a opravdu ho až někdo hodina půl zbývá, vůbec teďka nemám videa v zásobě. No jako mám je v zásobě, ale nemám je v zásobě na YouTube. Tak co, kdybychom to postavili? Tyjo, kde je takový prázdný místo? Ještě tamhle vzadu, nemůžu, já chci, aby tam všechno bylo krásně vidět. Tady už to je plný. Máme ještě teoreticky docela dost místa. Když jsme tam malinko skopali ty ten kopec, tamhle to by se malinko zarovnalo a tamhle ten kopec. Jsi to kyně postavit ještě tamhle. Jakože to tady celkem dost jako slušně zaplněný. Tamhle tam kopci tam se nevím, jestli se bude něco stavět, pravděpodobně asi ne. Tady je to plný už, tady už se nedá nic postavit. To vedílo mám taky plány, to nechám. A tamhle vzadu, ale zrovna spadnul kolem, vidíte? Jo, já se asi postavím tamhle, že to zarovnám, tak pojď. A, padnul jsem. Já jsem si uvědomil, že jsem v kreativu. Jsem dvakrát mačku bez zrníka, aby jsem jako by vyletěl z té vody. Já no, čas se to dá docela koušet, že počkej, že jak to budu chtít zrovna, určitě tady to budu chtít skopat, tady od sadních věc, tohle boku. Tak pojď opat, koukaž se. Jo, jo, slušně se to jako seká. A jo, vlastně já mám plný inventář, tak tu drámu nemůžu jít na to, musel je to zase buk. Tak pojď, tady to skopeme rozhodně. A uvidíme, okolik potom budeme muset skopat ještě tamhle ten, ale určitě ho skopeme, tamhle tady ten kopec. Určitě ho malinko zmenšíme, protože se mi vůbec nelíbí takhle. Tu díru bych nejradši zaházel, počkejte, chci jednu trávu, říkám jednu trávu. To prvná si hodil, to je to, co třeba. To chvíli, to je jenom tady to, to je jedno. Takže, no abychom jakž tak měli dokonce i zarovnaný do přírodně a tady to, kolik je tady teďka místa? Dejme tomu, že tady to by tady z toho úhlu stačilo, že ještě tady to třeba tady od toho boku, tady od toho boku to ještě zarovnáme tady. Pojď. Tady jsem odkopal něco, co jsem nechtěl. A tohle je taky něco, co jsem nechtěl. Dobrý dřevo, máme zpátky. Tady se vykopu. No to jde, ještě skopu tohleto. By to mě tady iritovalo, už když jsem stavil ten sapičinek. Hele. Tohle jsou, no, říkal jsem taky, jo, skopu za kamerou, skopu, už tak to na kamře, no to je jedno. No co tady tahají na despawne, nebo až někdo dojde ten půst, tak proto skočím. To je jedno, líny mám dost. Takže jakože to nějak extrémně potřeba, to fakt ne. A vadí mě tady ty misplicky, ty vole. Dřevo chci, říkám, že chci dřevo, pojď. Takže skopeme teďka tohleto ještě a rovnáme to pěkně. Hop.
Schválně tady ty přípravy takhle nechávám na kameru, abyste viděli, co to obnáší prostě. Pokud si někdo staví podle mě, podle mých videí, tak klidně, aby to takhle viděl, co jsem všechno udělal. A jak to dělal. Takže... Jak to bude vypadat teďka, když to skopnu. Jak se tady to místo vytvoří nebo nevytvoří. Nebo kolik to tady bude. Schválně jsem na to zvědavý. To jsme měli, ukažte. Když ho zase bude noc. No. To si myslím, že by jim jako prostor možná mohlo i stačit, ukažte. Tak ještě já ti zkusím nějak tady to zpřírodně, pojď. Jsem ještě tady to zpřírodně, tenhle ten svah. To vypadá trošku nějak přírodnic, no přírodnic, přírodnic, level Minecraft, takže. Nějak tady takhle to uděláme. No prosím, hop. A je to. To vypadá trošku nějak aspoň inteligentní. Tu tady je trávy. Co to aspoň třeba respawnovat ještě ne. No jo, 10 minut natočí, no a ještě jsme nic neudělali. Tak pojď vodu. A jdem se zbavit trávy. A mě to nezaček s apicím, to se bojím co. A mohl když bych to takhle z toho hnedka sebral, tím by to mělo být dobrý. Hop, teď položíme sem. Ne. To těsně to vyšlo. Sem. Takže se zbavíme těchto těch trsů. Máme toho kapradí nebo co to je, prostě dáme těch blbostí. Ne, že by to mě tady jako extrémně překáželi, ale spíš mě tady vadí. Tady zrušíme všechny. Hop, a je to. Tady tady trávy se zbavíme. A bude to. Co to bylo zase? Tak jo. No, máme to, musím se dojíst. Dobré. Dobré noc, čili já se pomaličku. Teďka ještě mrknu na rozhlednu, podívám se, jak to tady s tím prostorem teďka vypadá. A potom se půjdu vyspat, tak jo. Pojď. Dám tu pervu, hop. Kde jsme tu? No jo, tady je kravín, proto se tady takhle děsně seká. Ty vodě, pohled to dobrý lak. Jaj, ty krávy měl spláchnout, tady já mám teďka plný inventář, že to stejně nepoberu. Spláchnout třeba na konci dílu. Kolku to ještě vydrží. No, prosím. Konce už to začíná, dáme ten kopec za růsta trávu, ale to už skoro úplně bude celý. No dobrý. To mi líbí takhle, tak pojď. Perlu mě hoď. Au. Tak jo. Tady se vyspíme. Ráno moudřejší večera. Oblíbený pořekadlo, napiju se. Dobré. Ten díl vyjde ve čtvrtek. Ve čtvrtek tohle ten týden. To je dobrý, co? V pondělí to natočím, ve čtvrtek to vydá. Říká, já jsem teďka s těma videama úplně v koncích. Tak jsem teďka neměl totiž poslední dobu moc času natáčet, ale videa. Chtěl jsem držet svoji, nechám se říct, jak to říct, tradici, no to je blbý slovo. Když prostě vydávám videa každý den, když jsem neměl skoro nic natočení, takže mi ta zásoba hodně rychle došla. Já si budu říkal, jak mám hodně videí, co jo, se to hodně rychle ztratilo, ty videa. Tak jo. Tak jo, teďka i vytyčíme tu farmu. Tady to ještě nějak zarovnáme, tu trávu, ať to nějak stejně. Takhle, to je nějak tady odsaď, ještě tady to. Dobré. Takhle, tady tu díru zakopu, tady jsem krabouchl asi nějaký creeper. Ale prosím, že už se ta hlína respawnula. Tyjo, on se fakt už respawnula, hezky. Ukaž mi, jak se nějaký bloky respawnou. Tady ta už je respawnuta. No, tak no. A co se mi zdálo, že se respawnulo. Kolečka v Minecraftu? Jako really? Jako je to pěkně, ale jo. Takový nezvyk. Takže a teďka to bude chtít. No. Já to postavím blok od toho, já to nechci přímo na to nalepený. Tady počkej, že měl jsem 31, že já bych to klidně těch 31 bloků udělal, protože to budu chtít všechno. To bude pořádně vysoký projekt, tady to bude hodně vysoká stavba.
A nejsem si úplně jistý, že bych to přežil. Počkejte, já to udělám 32, co mi to potom dobře počítá. Hop. Nejsem si úplně jistý, že bych to přežil, že to uděláme takhle. Pojď, teďka to je. Je to tenhle ten soupeče, tak to. Tak já teď sbírám ty semínka na něco, co jsem nepotřeba, ukáž. Takže to bylo 32, že to je... Teďka by mě mělo zbejt 31. Počítám dobře. 63 minus, jo, 31, že. Jdeme až mě zůstane 31. U mě v inventáři. Takto. Hudba? Kaž? Aha, to bude ale problém, to bude problém. Kaž, ale potřebuji ještě nějakou tu hýnu, protože mě se ještě nespawnilo. Dobré, ještě tady nějaká je. To mi bude stačit. Jsou tady malinko zarovnat tu vodu. Ha, už taku. Jsem myslel, že jsem tady asi dělal mít, ale to je jedno. Po mně to vystačí. Uní, skvěle. To je dobrá chodnice. Malinko ti zmenším bazének. Ještě tady to hejka potřebujeme takhle zarovnat. Tady se. Sakra, prosím, by tam ještě. Aha. problém. A to je jednak, já zakopu potom. Kopu, znám, je to bu chci si zakopat. Hop. Je to teda tenhle ten bol. Člověk se respawnoval toho, tak mi dali kremla. Jo, dobrý, teď asi ještě něco na to potřeba, potřebuji ještě venku zmenšit tohle. Jsem se aspoň nakopal, hop. No. Takže tady to spotřebujeme všechno a potom ještě jeden bok. Jo, teďka ještě jeden bok. Hop, a ještě o jedno, je to stejný úrovni, dobře. Jenom aby tady opadlo jako souporodnicí, že by tam byl jeden souplejší ten níž. Počkej, že je, on to ještě tady bombo, tak aha. Pojď, jestli přece už nějakou tu hlínu na kopu. Na zakopání tam ty díry, tak přece jenom jí zakopu, pojď. Kaž 29. To už vyjde, hop. Dobré. Tak to bude stačit. Ještě tady to odkopu, ať to říkám trošku aspoň nějak přírodní, tak se ukáž. Hop. Tak když už se tady válí, tak zase tak přímo nespavnout na místě, kde to je tady. A říká se do 32. Ne, do 31, do 31. 63 minus 32 je 31. Už tam budem. Jsme tu. No, byla to, ty to bez stavba jak si. Takže, za prvé dojíst. Za druhé hodit peru. Jo, a tohle bude stavba. Lidi. Se připravte, že tady to teda to si užiju. To bude nahodně dlouho. Sakra. To nechtě. Takhle. A píku. Čo, tady je zase slepic. Kolik jich tu je? Ečko, kde to vidím? 200? Čo, tam jich je 200? Tohle není 200 slepic, ne? Nebo možná by tady to bylo 200 slepic, no je pravda, že jsou někteří zabugovaný v potech. Teďka jdeme pokládat dřevo, klasický design. Spodní dárek dřevěný,
potom vyschla. A dřevo, no vlastně já tady to budu muset upravit podle vešky těch stromů, což se ještě budu muset upravit, jak jsou ty stromy všechny velký. Ty tady mají všechny druhý strom. A nebo ne, všechny druhý stromů, ne. No vidíš, ty má tree farma, no. No. Budu mít spíš jako stavěcí, jak tohle. Takže jako, že bych to nějak využíval. Zvědomu, já už jsem to několikrát říkal, no co? Si myslíte, to jsem nějaký budově říkal tomu tree farma, ještě je to přitom normální les, tady to je taky mohl říkat, že to je tree farma. No tady to tmavý dřevo. Dobré. Já dostajím tohleto a budeme to mít a potom pojedeme sklo, to sklo mě rozhodně nevystačí, to já říkám, no, že to sklo mě nevystačí. A nevím, kolik jsem spotřeboval teďka. Něco málo kolem 200. Tady to budu rád, když s tímhletím sklem to objedu takhle do kolečka. Tady to první patro. Tady to možná potom skopu, aby to takhle přímo na to nepřiléhalo, nebo zakopu tady tu díru, to možná udělám spíš. Zakopu tady tu díru, ať to aspoň vypadá trošku nějak přirozeně. Ne, počkej, dřív hlínu, tu nemám, takže jdeme rovnou trávu teda, okay. Takhle. Pojď. Aha, už to došlo se, tak jdeme na další stack skla. Budu se těžit písek do pouště. Štěstí s touhletou lopatkou to není problém, je to vždycky jen takhle jdu a mlátím. Jenom to držím a prostě to padá přede mnou. Písek se těží ještě líp než tráva. Nebo hlína, to je jedno. Ano, tráva a hlína je v podstatě jedno a to samé. Takže to má jiný zvuk a jinak to vypadá. A jinak se to těží úplně stejně. No a si jo. Další stack je pryč, tu jsou dva stacky. Sklo mě nevystačí. To sklo mě kurňa nevystačí. Tak. To samozřejmě malinko změníme, takhle ta podlaha vypadá nebude, to se nebojte. Další stack je pryč. Tady to už je třetí stack, tady to co dělám. Ne, počkat. Vlastně tři stacky už jsou pryč, takže tady to už je čtvrtý stack. Jo, typiko. A to už mám taky jenom tři čtvrtě. Jo, to bude skla tohleto. Šílený, kolik to je skla. To si teda teďka výpalovna užije. Tak jo. Jo, je to tam. Kolik to ani načetlu, jak mě tam trošku máto. Kolik se na to pojeme, jak tam to sklo zbyví. No, to je jedno. To už za sebe je noc? Jako rýli? To už za sebe je noc? Co tady dělá ta točka? Tu takovou samozřejmě točka, jo, stejně jako tady ta vlna. Zde to tady zase je, pane bože. Tady asi bouchnu někde nějaký creeper. To je tamhle to. Já si opět, jak jsem na tom vesničení, už jsem tam zase dlouho nebyl. A je můj spawn. World Tour. Šílený dost to. Je dělbou 3 měsíce jsem to točil ten World Tour, to je šílený, jak čas letí. Chlapci, kolik vás tu je? To to moc není. A je někde jeden z dobrý, jo tady tady ten, od toho vykupuju maso. No spíš od něj vykupuju emeraldy za schnilý maso, který mám vždycky z gold farmy. O, dva golemové tady už jsou. No, s tebou se nedá měnit? S tebou nedá měnit. Jo, s tebou se ještě dá měnit. Ty jsi ten samý jako dole, s těmi obchodní. Co ty? Je tu někdo? Tady nikdo není. A tady je jeden. Forever Alone. Víš, co je Forever Alone? Villager. To je ještě z 1/7 tady to. Přeživší. Přeživší z 1/7, že ještě neměli jména. To je dobrý, no.
Je, počkat, někdo tady je? Nebo není? Co mi dalo, jsem tady teďka udělal vyvíčera. Nic. Jo, tady jsou vlastně ty golemové. Golemové. Chlapci, pojďte sem. Oni sem neprojdou, protože jsou tlustý. Jo. Dobré. A mě netrefit villagery, ty nechci. Ale chci zabít tyhle ty golemy. Že golemové, to je tady možná malinko potom to patro snížím, ať se tady nemůžou spawnovat ty šmejdy. Protože golemové se mají spawnovat trošku někde jinde. A ne tady, protože tady jsou úplně, hele, jede mrtvej. Ty brzo umřeš taky asi. Brzo umřeš. Jo, teď jsem mám trefil toho villagera, ty piko, jsi blázen. Kámo, lísně, 8 železa. Vísně takhle prostě předlu, to je blázen, viděl jste ho prostě, mě veze předlu, kde ho mám trefil. Vystřelit o vteřinu později, tak to koupil on a ne ten golem. To by pro toho vyčera samozřejmě byla smrt. Hop, aha. Takhle, hop. Výhoda. Doběhneme se hezky domů. Spát. A zase máme ráno. Tak to. To je ohromná stavba tohleto. To je jedna z dominantních staveb tady v tom světě. Kurňa, na ty krávině vaděj. Já si to železo prozatím odnesu sem. Jestli se mi to asi do skladu, tak to odnesu sem. No to je úplně jedno, kolik se si pár, kolik to tady je. No 12, výborně, a kytky. Ty kytky to nevím, co s nima udělám. Zatím je tam nechávám, ale... Za chvíli mě to zaplní čestu a nebude tam místa pro to samý železo. No tak moc to vejde ještě do těch hopru. Tam jsou tak nějaký místa, ale... Není jich tam tolik. Možná se tam potom udělám nějaký menší filtr, který kytky, něco jako u Pigment Farmy, který ty kytky bude střílet někam třeba do lávy, nebo někam prostě mimo. Kde se budou buď to respawnovat, nebo nevím. Ježiš, já tady ještě nemám cestu, jo, udělám. A udělám za kameru. To mi to nechce. Jak to úplně potemnělo, viděli jste to? Jo, já se teďka nedostanu nahoru, ok. Počkat, a se zvědět, jak jsou ty stromy vysoký. Já nevím, budu to chtít mít na všechny stromy, asi ne, co? Co to udělám jenom tady na ty a na břízy. A jo, asi jo, takže... Tady ty stromy potřebuji kolik, jaký je nejvyšší tady ten mrňavý, já nechci tady ty ohromně, já tady chci ty malý pistva. Jaký je nejvyšší? Na kolik má? Ty jsi asi vysoký, ty jsi taky vysoký. Ne, tady tam vypadá, že nejvyšší, kolik má. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bloků, jo? To bude se nám dát, jo, 10 bloků tady. Já možná malinko změním design a neudělám to skoro vysoký 2, ale 3. Já možná udělám vysoký 4 dokonce. Jo, já udělám vysoký 4. Bude to jednodušší. Takhle aspoň pěkně potom na ty stromy uvidím. Takže kolik to bylo? 10? 10, takže... Do výšky 10 bloků to budu muset zvednout. Jaká jsem ve výšce kolika? 5? Jo, 5, takže ještě jednou tolik budu muset udělat. A nahoře potom budou břízy. Se musím potom taky na nějaký břízy podívat, jak jsou vysoký. Pro mě to je 4 nebo 5, sakra, já jsem to neskočil. To ne, takhle to je blbý. To je lepší. To je, on už je další stack pryč, to mě to skoro nevystačí, fakt že jo. No co, tak dneska to ještě takový tečíme. Jak se budu představovat rozložení patera to. Kolik máme natočeno? Stejně máme natočeno 29 minut, takže podle stopek, takže no to je tak nějak vyjde asi časově. Dobré.
No, slepice ani moc nekoukejte. Potom ještě ke konci dílu si tady dělám třeba nějakou čestu, vyklidím si do ní inventář a půjdu spálit ty krávy. Jsem fakt zvědavý, kolik toho bude. Mám pocit, je tam někde kolem 100 kráv, co jsem se mi nakoukal přes to Ečko. Ne, přes Ečko, ne, přes F3. Tady takhle, jak je to Ečko, tak tady vidíte, kolik tam je tvorů. A tím směrem, že jich je prostě třeba 120, no. No to berte jako by z celého takhle zorného pole, kam vidíte, že to započítává i tady slepice. Dobré, ještě tohleto, hop. Šest. Pojď ještě jeden, konec. Poslední dva staky. Jo, dáme to už na tu stranu, že to mě vyjde. Jsem rád. A potom vytyčíme ještě nahoru, to s ním. Jo, malinko se říkal, to bylo asi trošku taky způsobený tím uploadem. Nejenom množstvím kráv, který tam jsou. Takže takhle, teďka bych jsem to zase takhle obešel dokola. Kaž? O to možná malinko snížím tady to. Uděláme ještě to, jako jdeme teďka dokola. To mi s tím dřevem. Čeká, půjdu takhle dolů, hop. Dobré. Kolik hodin? Půl třetí. Pryč. Začal jsem točit někde kolem druhý, ne? Kolik hodin jsem říkal, no. 13.59, jasně. To je bavu. 13.59, takže teďka to ještě zvětšíme takhle o jedno. Celý. Proděláme určitě tady ten stack, to je mi jasný, protože vlastně mám hotovo jenom jednu stranu. A tady ten mě za chvilku dojde, ale takhle s tím zrovna plejtat nemusím. A stejně už nebude potom dřevo tady v té úrovni. Soukaž teďka. A jedna hotová, tenhle stack. To už nevyjde. Mohl by. Jo, to už nevyjde. Ani nevím, jaký jsou odměry. Vím, že na výšku tu máte na těch 32 bloků, ale šířka, délka, nevím. OK. Takže takhle, teďka to jdeme zase vytyčit nahoru, takže... počítám i sklo, zase to bude 4. 2, 3, 4. Jo, to je potom nějaký ještě vysoký, to je kurňa vysoký potom ještě. No nahoře nevím, co udělám. By třeba mohla být, já nevím, co by tam mohlo být nahoře. A jedno to ještě vymyslím. Sakra, nesekej se. No, poslední stack sklo, ano. A už jsem měl doplněný celý tady ten horní řádek tím sklem. A mám potom ještě něco struhat, to je dobrý. Tam mám myslím ještě stack kapů. Takže tam to nějaká poslední záchrana je. No, se pizza, ani mi moc nekoukejte, tam byla. Jste rádi, že jste pod střížkou, jako pěkně. Dva? Jo, a skoro OK, že si ještě skočíme pro ten stack a půl skla. Co pak je tady? Oh, kolik? Dva staky. Dva staky je vést, takže to ještě skočíme vyházet. To vyhodíme sem. Tady už jsme zase dlouho žádný neházeli. Hele, jedno, druhý. Je, tam jedno umřelo.
Další tam umírá. Ale dobrý, přežilo. Já to radši budu házet takhle do té vody. Tam není jistota aspoň, že umřel. Tam je aspoň jistota, že neumřel. Dobrý, zas. Nevím, kolik jich bylo teďka. Z toho druhého staku. Pojď. Skoro hoře. No, stak a půl jsem to říkal. Tak pojď. Dobre. To je zajímavá stavba tohleto. A budu mi další projekt aspoň hotový, zase. Hop. Dobre. Zůstal jsem, já jsem se bál, abych se nespadl zase zpátky dolů. No to bude ten stack, potom mám ještě ten půl stack, tyjo. Wow. Ten náročný amatroš tady to. Vidím, že udělal moc velký zbytečně. No tak zmenší se to dá vždycky. Vlastně potom ještě musí být další dvojna. Další dvě řady ještě tady, ať aby to bylo ty čtyři. To je dodělám ani tady ten řádek, tyjo. No i to říkám, prošlo to. Skoro úspěšně došlo. No nic tak. Hop. Dobré. Pojď. Krafťák. Uděláme si čistku na to, na ty věci. Uděláme si dvě česty. Hnedka uvidíte, proč dám tu druhou. Jednu si dáme sem. Do toho si naskládáme tady ten matroš. Klidně jít trávu takhle. A druhou. Dneska uvidíte, jak se vyspím. Proč jsem si udělal to druhou a nepoužil ji tam. Že double chestu udělám někde z něčeho jiného. Asi už vám došlo z čeho. A pokud ne, tak to za chvilku uvidíte. Dneska rozpálíme krávy a tady ten díl ukončíme. Už mám zase na stopkách 33 minut. A, shit. Ne. Vlastně, že se vám někdo stěžoval na to, že ten díl je moc dlouhý, jak jsem odpovídal, že... A to bylo, jak jsme stavili tam ten slepičin vzadu, jak jsem mu odpovídal, že to mělo kolik, to mělo myslím nějak 37 minut, že jsem mu odpovídal, že... že co, že... Já už vím, že jsem, že prostě 37 minut je pryč, že některý díly mám i přes hodinu, což je pravda, z tyhle tý série. Jo, jestli to tam seká, jak se vidím těch králám, no nic, tak... Ano, už vám to asi došlo, proč jsem si udělal tu druhou čestu a kde ji mám? Ty já už ji tady vlastně nemám. OMG, já jsem si dělal zbytečně. Shit. Ani tak to je jedno. Pojďte, kolik tady je, ukážu vám to takhle přece v trojku. Ty vole. To nemám zaznamenaný celý, ukažte. Zorný pole, celý kravín. No, 392, vidíte to? 392 krav, takže... Já říkám... Kolem 10 staků masa. Kůže nepočítám, 10 staků masa říkám, jo? Tak koukejte, hop. Víš, má ne, ty, ať mám 6 FPS, čekejte. 16, dobrý, aspoň něco. Holky, plavte. Oni se tam hitujou. Dobré. Já už jsem se hodil, že to je nějaký rozbitý. Oni se tam hitovali, protože oni tam skákali, já musím asi tu drávu potom rozbit. Holky, běžte dolů. No, jsem tam zaletěl za nima. Tak je hotovo. Tak to bylo zátočka, se to docela dobře bugovalo jako. Takže já říkám, já ona vyběhla jedna až sem, takže mám u sebe 4, počkejte si, chválně dám tady do té čistě, má se přece jenom vyplatí, ukažte. 4 si dám sem. A když mi to tak zkresloval. Hej ti vole, tu je masa! Hezky, říkám, já jsem říkal kolem 10 staků, jak schválně. Jak jsem se moc spletl. A máme... Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, 12 taků. A máme 12 taků, no tak výborně. Plus 16.
Počka, proč to dávám sem, já jsem idiot. Když se to vlastně stěhuje do skladu. Tak pojď. Těch 16, to si doplním tady ty 4 a mám 20. Tak, jdem to uklidit. Vy tak jste to viděli? Kdy to bylo? 200 nebo 392? Asi 300. No tak z toho máme 12 taků masa a já tu spočívám ještě tu kůži, teda 1, 2, 3, 4, 5, skoro 6 taků kůže, 45. Tyjo. Tak to bylo pěkný, tyjo. Ale jak se nám bugovalo, ne? Prostě jak tam bylo furt hodně krav a pak najednou žádná. Bylo celkem zajímavý. Ale oni tam hlavně potom taky hitovali, to byla celkem škoda. A tam budu muset zničit tu trávu. Co tam je nad tím. To ještě pozůstat tak z toho kopce, co tam byl. No tak já to budu muset skopat. Spíš se tím, že už jsem to dávno neudělal. Tak jestli se musím udělat někdy ten ukazatel, nebo já nevím jak. Nebo co, nebo jak to pojmenuju. Tyvo jo. Kde je to jídlo? Aha, tady je skop. Ale nic tu není. To je jídlo. Jo, tady je chleba, brambory, mrkve, kuřata, hele tady. No, ty hodil, toho nemám málo. A tu potom myslím někde ty kůže, ne? Vidíte, těch 20 si nechám, kde jsou ty kůže. Tady nejsou kůže? Byl bych přítel, ale jsem si tam dával kůže. Vedle toho masa právě. Tak tady mám malíček. Ne, to je peří. Počka, proč je peří tady v tom? Proč je peří v tom? Takže ještě nemám nic nadizajnovaný, tady má být klej. A krásných 60 FPS, jak tady dole, jo. 40, 30. Aha, tady už to nemám, takže já nemám nikde kůži. Jo, to bude problém, to bude problém. Teďka musím nosit tady to všechno nahoru. Ne, já to nechci. A musím. Tak pojď. 42 minut na stopkách, počka 42, to nějak uteklo, před chvilku tam bylo 33. Na nic už je prostě nejnižší čas ukončit, ještě uklidím tu kůži teda, tady o té česty. No. A za kamenu to odnesu do skladu a vytvořím tam dáš tak někde čestu pro kůži, tyjo. Jsem nevěděl, no stejně jako jsem nevěděl, že tady, že už tady nemám tamhle tu čestu zádu, co tady byla. A ta tady už byla kurna dlouho. Když jsem stavil ten kravín, tak jsem ji sem dál. Tak pojď. Dojít zase. Zase máme i kam miliardu jídla a teďka nemusím hodně dlouho ten kravín zase zakládat. No ale nějaký krávy tam zase dám, protože by to... A jsem měl pocit, tam prostě něco mám. Nic, taky lidi, jak je to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shýutí, ufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte ohodnotit, rád si vaše odrocením přečtu. Omlouvám se, jestli to bylo trošku delší nebo trošku zmatenější ten díl, ale začali jsme jeden ohromný projekt a to byla tam zádu rozestavěná Tree Farma. Počítám, že mě to zabere ještě tak dva díly a mohla by být teoreticky dostavěna. Samozřejmě já to malinko máknu zase za kamerou, takže se nemusíte bát. To možná bude už na příští díl a potom už to bude hotový. A nic, to je jedno, předbíhám ještě hrozně. Dneska jsem ji začal stavit a už mluvím o tom, jak by to mohlo být hotový. No nic, tak to je jedno. Tak jo lidi, tak já to teda pro dnešek ukončím, ještě jednou vám děkuji za shlédnutí. A nezapomeňte se podívat na moje Facebook stránky na adrese www.facebook.com/korovavidea a odkaz zase bude tady v popisku videa, že se na ně rozhodně nezapomeňte podívat, popřípadně si tam dejte like, vychází tam poměrně dost věcí. Jsou se na teďka od té Moravě, jsou tam nějaké fotky z Moravy, když jsem byl tam minulý týden. Pak tam každou neděli vychází harmonogram s videí na příští týden, což je to si myslím, že spousta let zprve nemá, to si považuji za svůj nápad, za svou originalitu. A to je jedno. Tak jo, a já už to tam nebudu prodlužovat, loučím se s váma a zase někdy. Ahoj.